kouzelná školka. Ahoj, kamarádi! Dnes si bude skřítek František plnit jedno super odvážné předsevzetí, které si dal do nového roku. Františku, skřítečku můj zlatý, pojď už do školky. Do mě se dala hrozná zima. Pojď se ohřát. Ne, dědoušku Martine, já se musím otuží žalovat. Cože se musíš? Přece otuží žalovat. Ahoj holčičandy, ahoj klučíci. Slyšíte? František nám mluví ze zimy samé hlouposti. Kdepak? Žádné hlouposti, dědo. Sám si mi to přece nedávno radil, že se mám otuží žalovat. Tak tohle jsem ti teda opravdu neradil, Františku, protože nevím, co to je. Nejodvážnější fanfárovský otuží žalec František první. A šup se svetrem do sněhu. Františku, co to vyvádíš? Leď si šálo, si volná. A jedna rukavice je taky volná. Františku, okamžitě se přestaň svlékat. A druhá rukavice je šupka, je taky volná. Ale no tak, Františku. Oteplová. Ne. A čepici taky nepotřebuju. Abyste věděli, my tady ve školce máme takovou neopravdickou zimu. Tady není taková zima, ale vy si nikdy nesmíte v opravdické zimě takhle svlékat teplé svršky. To byste nastydli a onemocněli. Splnil jsem novoroční slib. Jsem otuží želec. Hurá! No? Je, dědo, mě je nějaká zima. No, vidíš. Je to pravda, to je tím, že jsi si všechno teplé oblečení svlékl, Františku. No, a to jsi neměl. A jestli se chceš otužovat, ne otuží žalovat, tak kdybys mě pozádně poslouchal minule, tak bys věděl, že otužování začíná ve sprše. Jo. Je to pravda. Dědoušku, tak už jdeme do toho tepla. No, pojď sem, ty popleto. To víš, že jdeme, totiž nejdeme. My poletíme. Je tady čajíček s citronem. Děkuji. A s tím otužováním začneme, až budeš úplně fit, jo? Dědo, vypravuj mi nějakou pohádku, prosím. Pohádka mě totiž vyléčí na to tata. Vážně? Tak to máš štěstí, já jednu takovou znám. Bude se ti nejen líbit, ale vůbec není všelijaká, bude ti i chutnat. Tak poslouchej. Na polích blízko tábora ležela velká brambora. Našel jí tam kuchtík z Plzně, odnesl ji do kuchyně. A co bylo dál? No a v kuchyni se ta brambora seznámila s cibulí, s česnekem, ze zahrádky pod Hřenskem. Dědo, to byla nějaká zeleninová školka v přírodě, víš? Jo, proč myslíš? No, říkal jsi brambora z tábora, kuchtík z Plzně, ano. Cibule a česnek z Hřenska. Ano. Bratišku, prosím tě, přikrej se pořádně. Ano. No, a nastal leden, byla zima. Bylo prostě chladné klima. Dědo, co to je to klima? No to je počasí, Františku. Říkám ti, přikrej se pořádně. A tu zeleninu napadlo, že by se mohla ohřát v teplé vodě ve vaně. Ve vaně? No jo, jenomže žádnou vanu neměli. Tak místo do vany si asi napustili teplou vodu do hrnce. Přesně tak, Františku, ano, takhle do hrnce. Tak tam zelenina takhle skočila a v teplé vodě plavala a krásně se máchala. No a kuchtík vodu přisolil, potom kořením dochutil,
a dal jí jméno Česnečka od kuchníka Zdenečka. Mňam, mňam, mňam. A pak zazvonil zvonec a Česnečka je hotová. Ti chutnala pohádková Česnečka? Moc, moc, dědušáčku. Krásně mě zahřála, děkuju. A slyšíš, už vůbec nepříkám. Uzdravila mě. No jo, tak to bych si zasloužil nějakou odměnu, ne? Ano, obrázkovo. Já vím. Podívej, tak tohle nám nakreslila Emilka, František, Faninka a Filipek na sluníčku s pavoukem. Pavouk, je, tady je duhová nějaká příšera, duhový jednorožec od Matýska. Oh, no krása. Děkujeme Matýsku. Je a tady obrázek pro radost od Matyáška. Ten je veselý. No, je tady je Sněhulák, podívejte, Sněhulák. A toho no, Sněhu. Od Zuzanky. Holky a kluci, moc vám za obrázky děkujeme. Zatím se mějte krásně. A fanfárově. Ahoj! Ahoj.